Právě jsem ve výtahu a mám tady u sebe teďka ty boby. Tak, čekám teďka na bus a boby mám tady dole. My jsme s kámošem vystoupili na zastávce a jdem naložit ty koule, oh yeah. Ale jsou ty koule. Píde. Ty pí. Tak jo, koule už máme naložený. A teď musíme někde schovat, aby někdo nerozbil. Protože máme moc rádi. Jak si staš? Tak jo, táhneme ty koule! Tipi! Jej, natáčím. Ty si nesunáš tu tašku. Krista, že mám tašku. Fila to vyskouká, tak jeď. Právě jsme teďka vyšli ze školy a jdeme k těm koulím. Tipy, to je vynález století, tipy. Tady odsud z 12. patra poletí ta koule. Ty si nesou koule. Máme to, my tady malý výtah, sakra, potřebujeme velký. Co o tom myslíš? Já si myslím, že tohle je projekt totální kravina. Totální masakr a budeme z toho všude. Z toho bude všude, bude lepší než autobus normálně. Tak jo, hoši, tady máme koule. A oni jdou na to. Verte to. A házej to přímo dolů. U něco dál. Dobrý, točej. Házej. Tak musíš to odstrčit, musíš to rychle odstrčit. Odstrč si to dál trošku. 3, 2, 1, teď. Ještě druhá. Máme ještě. Ještě druhá! Těžší. To je větší, ještě větší. Musíš napravo, jo? Trošku víc napravo, já uhnu. Počkej, tak potom vy uhněte hnedka. Míro, uhni. Uhni! Až to vodíš. 3, 2, 1, teď. To je tsunami. Hovný and das ist alles, guys. Let's call a výtah. That's all, folks. It is all. And go road down. Ale do čeho si nějaký jdem výtahem? Say, co si o tom myslíte? No, že to bylo mega, že to zničilo ten strom, bude to já si myslím, že, to že tam budou zemi děvry, ještě vám dáme záběr, jak to leží na zemi. No pak. And we are going to check the place and the place is totálně rozbitý, ten strom zlámaný. To je zlámaný.